Jak se Čech dostane k americké policii? Hele, jako je to v podstatě úplně stejný jako kdokoliv jiný, kdo žije v Americe. A tam jenom pár podmínek, které ty musí splnit. Jedna z nich je, um, ještě donedávna to teda bylo, že musíš být občan a potom klasicky deš... Um, Podáš přihlášku, jakože by se chtěl dát k policii, k tomu určitému městu nebo k tomu určitému šerifovi, kde chceš dělat. Jdeš na pohovor, po pohovoru děláš fyzické testy. Když tohle jako všechno uděláš, plus další extra věci, jdeš do policení akademie, která trvá 6 měsíců. Když to děláš v akademii a dostaneš práci, vlastně tak to jako policajt, to je jako takový jako zjednodušený, samozřejmě ten proces není úplně tak jednoduchý, trvá skoro rok, plus a i po té policajní akademii je to vlastně dalších šest měsíců a, tréninku a potom, co skončíš ten trénink, tak je to další rok zkušební doba jako pro hmm. práce. A během té tý policijní akademie nebo co seš v tom výcviku, tak dostáváš nějaké peníze? Jo, tam jsou dvě možnosti. Ty buď dostaneš práci od té policie, od toho města, kam ty se hlásíš ještě před tím, než jdeš do policijní akademie, že seš vlastně kadet. A nebo ty se tam můžeš zapsat sám, že vlastně jako chtěl bych dělat tuhle práci, zajímá mě to a ty jdeš by do školy, ale je to jako policejní škola, a potom, když graduješ, tak vlastně už máš jakoby papír, že máš ten minimální trénink, minimální znalosti na to, aby tě někdo převzal. Já jsem říkal, že teďka jsi detektiv v Richmondu, což je jedno z nejvíce nebezpečných měst v USA, ale tam, kdy jsi začínal, tak to bylo jiné město, ale jakože by to tam bylo bezpečnější, to se asi moc říct nedá. No, tak um, vlastně 2015 um, já jsem začal ve městě Stockton. Stockton je město, které leží asi tak dvě hodiny východně a hodinu, 2 hodiny východně od San Francisca, hodinu pod Sacramentem, takže je to tak nějak ve středu té Kalifornie. Um, město v dnešní době 400 tisíc lidí a je to jedno z nejnebezpečnějších měst, no, jako je to prostě válka gangů. A tam si začínal teda na ulici. Tam jsem začínal na ulici, no, vlastně. A kdekoliv začínáš, jako ve státech, tak začínáš na ulici a vlastně hlídka, by se tomu dalo říct, v autě a to děláš několik let, než nabereš dostatek zkušeností, aby si mohl si požádat o přeřazení na vyšetřování. Mm -hmm. A ty si tady říkal ten zjednodušený proces toho náboru vlastně k té policii. Jaký jsou požadavky na fyzický výkon nebo něco takového? je tam nějaký určitý počet prostě kliků, Ale běh nějaký a tak dále? Je to jako základní. Já si myslím, že v dnešní době ty požadavky jsou jako fakt minimální. Um, já nevím, když řeknu, minimum je vlastně 30 kliků během minuty, minimum je 45 sklapovaček během minuty, a běh na 1,5 míle, což asi myslím, že je kolika, 2 kilometry hmm. pod nějakých 12 nebo 13 minut. Jo? Jako není to nic extra, a k tomu tam máš já si myslím, že by se tomu dalo říct, jako opičí dráha, takový to, že běžíš, nějaká překážka, přeskočíš, pak sprintuješ, pak zase překážka, rychlý uhyb doprava, doleva, potom taháš takovej jako figurínu, která má třeba, nevím, 60 kilo, hmm. taky do, na časový limit. Takže jako ty fyzický, ten základ jako je úplně primitivní. Jo? jako Dokáže to 90% lidí, který chodili na tělo, co by se dalo říct.